Nazdar lidi, tady Nekaši a vítejte u dalšího dílu ze serveru Miner. Čau čau. Tak je vážení přátelé, a pokud jste neviděli předchozí díl, tak zase jako vždycky odkaz na ní máte tady nahoře na obrazovce. Ano, já vám přeju šťastný, krásný nový rok. A vlastně jsme se od předchozího roku neviděli, takže tohle je první letošní díl tady z Mineru. Takže vás tady vítám, zdravím a doufám, že jste si nový rok užili. Pojďme se do toho pustit. Dneska nás čeká spoustu věcí a zároveň budeme pokračovat v tom, co jsme minule započali. Takže já bych chtěl udělat dneska takovou pidi změnu v Trezoru. Ještě se nedostaneme k tomu úplně bezpečnostnímu systému, kterým se budeme dostávat dovnitř, ale jenom k takový menší organizaci tam uvnitř. No a zároveň se nám tady rozbil tenhle ten systém, protože je kompletně plný a to i tady a začalo to být problém, takže nám to přeteklo takhle sem a teď to všechno jde do téhle bedny a předpokládám, že se nám, ano, je to tak, rozbily i naše filtry, takže to budeme muset opravit, ale hlavně budeme muset vymyslet, kam s tímto materiálem. Tak samozřejmě pro tohle to máme využití, ale pro spousty těchhle věcí zatím ne, takže to bude náplní dnešního dílu. No a zároveň tady máme spousta dalších věcí, na kterých pracovat. Tak, každopádně, pojďme se podívat k tomu Trezoru. A my jsme vlastně na streamu, pokud jste tam byli, tak jsme řešili prolézání klíčovou dírkou, což mi spousta lidí psalo k předchozímu dílu. A možnost to samozřejmě je. Problém je ten, že já když tady vykopu tenhle ten blok, ups, tak oba, tak je tady obrovská mezera, protože ono vlastně tyhle ty ploty se nespojí tady tímhle s tím a nespojí se ani ve prostřed. Takže ono v podstatě tady jde dát dvířka, ale ta mezera je tam opravdu, ale opravdu obrovská, takže je to tam hodně poznat. Takže to asi není úplně ideální stav. Jedno řešení, které jste mi psali na streamu, který by mohlo fungovat, tak je dát tam ploty. Ale já přemýšlím, jestli se nám to spojí, takže pojďme zkusit jenom vzít dvířka a vyzkoušet tohleto, tuhle tu teorii. Takže dvě dvířka a budu doufat, že na ty dvířka půjde umístit ten banner. To samozřejmě uvidíme, ale pojďme to vyzkoušet. Tady vidíte, že ta díra je opravdu obrovská, jo? Že se to nezdá, ale že je to fakt velký. Ou, spojilo se to. OK, a jde to na to umístit? Jde to na to umístit. Tady jenom tak pro představu, abyste si jakože koukli, jak to bude v výsledku vypadat. Takhle velká je ta díra oproti normálu, no. Přičemž tady to nevypadá až tak zle, čistě teoreticky. Pojďme se tam ještě vrátit zpátky. A dáme tam ještě tyhle dvířka. Tak. A čistě teoreticky, když budou tyhle dvířka otevřeny, tak bychom tudy mohli prolétávat. Ale zase, tahle díra je tady docela dost vidět. Je to takový nehezký. A na streamu jsme se shodli, že asi bude lepší tam nechat ty bloky, jak jsme je tam měli doteďka. A používat ten náš systém, který jsme tady měli do teďka, ten s těma blokama a tak dále. No a potom k tomu dát nějaký vchod ze strany. Akorát teda nevím, kam mi spadnul ten banner. Tady je. Dobrý, tak ho pojďme dát zevnitř. Jinak, co se tady vnitřku týče, tak já tady mám haló? Cože? Měli jsme tady návštěvu, vážení přátelé. Aha. A já vůbec netuším, kdo to byl. Předpokládám, že nějaký streamer. Pokud tohle uvidí chat, tak jsme vyhráli Zulul. A vypadá to, že nám tady normálně do naší pokladnice dali blok netheritu. Wow. Takže to je velice pozitivní dárek, OK? Tady je všechno při starým, nikdo nic neukradl, což je super. A naopak nám tady přidali blok netheritu, což je taky super. Hej, to se kope takhle dlouho? Wow, OK. Hustý, vážím přátelé, je to tak? Je to normálně blok netheritu tady máme? Wow, no tak teď nevím, jestli nahlásit vloupání, anebo poděkovat, ale nevím komu, vážím přátelé, takže pokud víte, kdo mi to tady nechal,
tak mu za mě poděkujte a napište mi do komentářů, kdo to byl, ať mu můžu poděkovat taky sám. Každopádně, jak jsem říkal, tak tady v tomhle tom trezoru, já ten vchod udělám nejspíš z téhle strany, anebo z téhle strany, to jsem se ještě úplně nerozhodnul, ale co jsem se rozhodnul je, že bych to chtěl nějakým způsobem tady trošičku přeorganizovat. Tak zaprvé, tenhle systém dává smysl prozatím, ale pokud bychom tady potom měli toho zlata třeba víc, což plánuju do budoucna, tak by to nebylo úplně praktický. Takže já bych chtěl tady v tomhle trezoru udělat sekce. Chtěl bych tady udělat 4 sekce na bloky a zároveň potom mezi sekce, které budou na uložení těch ostatních věcí. Nepředpokládám, že bychom někdy jakože měli nějakých jakože extra moc surovin, ale ať to tady má nějaký systém. Takže já to tady budu muset rozměřit podle těchto těch vnitřních rozměrů a uděláme tady v podstatě takový kříž. Takový kříž, který povede takhle. A zbylý prostory budou právě sloužit pro ukládání těchto těch bloků vzácných a ty mezi prostory tak budou sloužit, záleží kde bude vchod, ale minimálně třeba tady takhle, tak tady bude meziprostor a bude sloužit právě přesně na ukládání těch vzácných věcí a tak dále. A můžou to být vzácné věci od různých jakože jednotlivých věcí, které budou v bedně, až po nějaký věci, které můžeme mít na výstavě. Takže asi tak. Takže pojďme si vzít nějaký bloky. Čeká nás tady udělat ještě podlaha. A z čeho ji udělám? Já ji nejspíš udělám asi taky z tohohle z toho materiálu, aby to dávalo smysl, samozřejmě, vážní přátelé. Takže já si přinesu materiály a nějak si to tady vyhradíme. Tak je, vážní přátelé, jsem tady, vzal jsem si nějaký materiály a pojďme se na to vrhnout. Takže napřed pojďme změřit, kolik má vlastně na šířku tahle ta stěna. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 bloků. Což znamená, že prostředek, ježišmarja, je na 9. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Čili tady by teoreticky měl být prostředek. Já to tady zatím jenom vykopu. A pojďme to jenom tak jako ověřit. Je to tak. Dobře, to znamená, že tady 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 by měl být další střed. A další střed by měl být naproti tomu. Tak, tady. No a další střed by měl být teoreticky naproti tomuhle. Takže tady takhle. OK, takto. Podle toho se tady teďko zařídíme. Já bych tady chtěl udělat teďka přemýšlím, že bych ještě tu pochozí a nebo ne, uděláme to všechno z cyan terakoty, protože pak, když by na celý ploše byly nějaký bloky, tak ono by to nebylo zase tak poznat. No a tenhle ten kříž, tak bych chtěl udělat širší, takže nejspíš 3x3. To by nám tady mohlo tak nějak jakože dát relativně dostatek prostoru. Pojďme to jenom tak jako ověřit. Čili tady bys bylo tolik místa pro jednotlivý věci, což si myslím, že je poměrně ještě i dost, takže já můžu třeba tady dát ještě plot. Jo, tady bychom to mohli ohraničit. OK, takže nám zbydou tady 3 bloky prostoru pro nějaký ty úložiště, což je fajn, protože já jsem tam chtěl mít aspoň trošku prostoru, což je OK, super, tak tohle to vychází dobře. No a tady uděláme to samé, na téhle straně, tak a takhle to skopne. Dobrá. Čili já tady teďko tohleto budu muset vyplnit tohletou cyanovou terakotou. Hned jsem tady zpátky. Tak, krása, nádhera. A tady na jedné z těch stran bude ten vchod, jak jsem říkal. Teďko teoreticky k tomu samotnému úložišti. Já si myslím, že prostoru je tady dost, jak jsem říkal. Takže já zkusím tady na těch vlastně ohraničeních, tak udělat plot. A ten plot dáme na černou terakotu, kterou jsem si připravil. Ona je taková hnědší, ale snad to nebude vadit. Myslím si, že to nebude vypadat špatně. A na tohle to bych dal tady plot, takhle. Tak, ale ne. tak. Čili v podstatě tady by to bylo takhle ohraničený. Já to tady udělám na všech čtyřech stranách a pak se s váma uvidím. Tak je, vážní přátelé, máme tady tyhle ty plůtky, které nám tady takhle rozmezujou ty prostory.
Tyhle ty prostory jsou delší než tyhle ty, mimochodem. To je proto, že tenhle ten trezor je vlastně zapuštěný do téhle skály. A tím pádem tady máme víc prostoru na tyhle ty častější bloky. No, častější. No prostě diamanty, zlato a tak dále. No a tady vepředu budou ty vzácnější. Což znamená, tady jsem si dal třeba tenhle ten nedrit a tady můžou být třeba další věci. Nebo tady může být nedrit a čestky a tady můžou být nějaký stojány s brněním, nějaký vzácný meče, tridenty nebo něco, cokoliv. Takže to, co se týče takhle rozmístění. No a teď už v podstatě jenom zbývá poslední úprava a to je tady ještě nahradit tuhle podstavu, aby to vlastně jakoby dávalo smysl, že to je i ze spoda nějakým způsobem vylepšený, vystužený tím plátem toho trezoru. Jinak tady ta bedna tady nebude, tu budu muset přenést, ale vzhledem k tomu, že mám teďko plný inventář, tak se mi to nechtělo přenášet složitě. Takže já jdu tady takhle teďko překopnout, předělat a pak se s váma zase uvidím. Tak, vážení přátelé, hotovo jest, takhle to tady máme, takhle rozdělený, vylepšený a tak dále. V podstatě princip může zůstat stejný, já tady akorát takhle vrátím dva bloky, které jsem tady vykopal. Čili to budeme stavět takhle v rámci tohohle z toho jednoho sloupce. Možná, teoreticky, tohle to prohodím s tímhle, protože tady máme víc vertikálního prostoru, ale to uvidíme teprve. A tady potom můžou být nějaký ty vzácné věci a tady budou ty ještě vzácnější věci a tak dále. Takže to je prozatím dobrý. Ty plůtky tady nevadí, protože tady máme jambu z dvojku. To je úplně v pohodě. Může se stát, že člověk takhle zavítá sem a ten efekt mu vyprší. Jo, tady už se to nedoplňuje, ale to většinou nebývá problém, většinou stačí takhle skočit sem a přeskočit to nebo něco takového. Takže to není problém a prozatím tady ty plůtky nechám. Nějaká možnost přelézání, když tak ještě zvážíme. Jo, ještě tady mám jeden blok vlny, který musíme dát takhle pod tohleto, aby to dávalo smysl v rámci tohoto trezoru, i když to tady nikdy nebude vidět, tak i na druhé straně to tady máme takhle jakože, že tam ten růžek, takže aby to bylo spravedlivě, takže takto. No a tím pádem máme tady prozatím tenhle ten trezor takhle rozdělený, to je pro dnešek všechno, co s ním vyvedeme. Já tady s tím mám samozřejmě ještě hodně dalších plánů, ale pro dnešek jsem to chtěl jenom takhle rozdělit. Možná, že tohle to ještě upravím. Tady do prostředka bych chtěl udělat ještě nějaký zajímavý vzor nebo něco takového, možná to tady vyzdobit. To potom ještě uvidíme, ale to nás čeká až jindy. Dneska se pojďme vrhnout na opravení toho rozbitého systému, který tady máme, protože to je věc, která mě teďko čeká. A zároveň je to příležitost tady pohnout trošičku víc s naším tady skladištěm, protože to je něco, co já jsem udělal už docela dávno a od té doby se nám tady na tom nic nezměnilo. Pak jsem časem přidal ještě tohleto, ale tohleto není úplně ideální způsob, ale tady nahoře máme spoustu nevyužitého prostoru, takže jsem si říkal, že bych případný skladiště mohl přesunout takhle sem nahoru a že tady budou takový ty víc častý věci, takový ty, kterých už máme několik dvoučestek a tak dále. Takže, jako první věc, kterou budeme muset udělat, je vymyslet nějaký způsob, jak se dostávat nahoru, protože prozatím tady jakože můžete takhle vyskočit, no a to si budeme povídat, prostě to není ideální způsob, jak se dostávat nahoru. No a já jsem to tady promýšlel a způsob, jakým bychom to mohli udělat, když si tady vezmu nějaký dřevěný věci nebo dřevo samotný. Moc skutku tady teda popravdě nemáme, ale to nevadí, to když tak uděláme. Tak, čili já si udělám nějaký schůdky, teoreticky jsem si měl i, jsem si měl i vyházet inventář, takže pojďme tady nějaký ten cyan clay vyhodit a tohle to, co jsme natěžili, tak uklidíme tady, tak, no super, to už není tak hrozný tohleto. Tak, já tohle se nám sem nevejde. Nevadí. Tak, způsob, jakým uděláme vstup nahoru, je ten, že já jsem tady měl tyhle si schůdky směrem k tomuhle, kde můžeme zabíjet ty monstra s looting trojkou. Což je pořád funkční systém, pořád to můžeme takhle zavřít a případný monstra, který spadnou sem, tak my tady můžeme zabít. Ale, já bych chtěl tenhle ten způsob tady takhle zachovat,
ale trošku předělat ten vchod nahoru. Já jsem totiž chtěl, aby se vylezlo tady a tady už jsme měli prostě přístup k těm věcem, protože já bych tady chtěl potom udělat ještě víc pater a když my budeme vylízat na téhle straně, ano, řekl jsem vylízat, ale myslel jsem to jako vylézat, tak to nebude úplně ideální, protože se ocitneme tady, pak by se museli jít tudy, pak by se museli jít nahoru, no a jak to tak jako bejbe, tak to by prostě nebylo úplně ideální. Takže, já potřebuju systém, který nás dovede na tenhle ten, na tuhle tu úroveň. Čili tady dám takhle ještě schůdek. A tady my už se potom otočíme. V tom případě já můžu tady a tady tohle to zavřít. A tady by se nemělo nic spavnovat. Já jsem je tady a takhle. A teďko budu potřebovat tohle to tady vykopat. Já totiž udělám dva bloky široký schodiště, který povede sem na tuhle tu úroveň a potřebuji, aby začínalo někde tady přibližně tady, takže pojďme skopnout tohleto a tyhle ty lůmy taky, protože ty nám tady budou teďko překážet, v podstatě asi teďko je tady nemusíme mít a já potřebuji dojít sem, takže tohle to bude poměrně hodně strmý schodiště. Když nad tím tak přemýšlím. Problém je ten, že tady vlastně nemáme moc variabilního prostoru nahoře, který by nás pustil a já potřebuji, aby to bylo nějakým způsobem funkční, aby když sem vylezeme, tak aby jsme se měli tady ještě prostor otočit, čili minimálně vždycky ty dva na dva bloky toho variabilního prostoru, aby tady byly. Takže tak nějak, to je, teoreticky by to mohlo být ještě kousek dál, ale to ono asi neřeší náš problém. Tak, takže na to, aby jsme se dostali sem k téhle té úrovni, tak my budeme potřebovat tady schůdek. Tady si vezmu nějaký bloky na pomoc. Tady schůdek. Tady schůdek. Oh. Tady schůdek. A tady schůdek. Je to tak? Vypadá to, že by to tak mohlo být. OK, čili to schodiště. Řekl bych, že to je funkční, protože to končí zároveň s tímhle s tím. Dokonce, jo, je to tak. Končí to zároveň s tímhle s tím. A tady budeme mít, ale problém. Tady budeme mít problém projít. Což ale asi nevadí, protože tady tyhle ty tři truhly nevyužívám úplně celý. Takže když bychom je, takhle skupali. A udělali z nich jenom jednočestky. A stejně tak, jako je tomu tady v celé téhle té řadě, takže by to nevadilo. Tak, čekat, já to tady jenom takhle trošičku poklidím. Tak, výborně. No a teďko, když skopeme tohleto a dáme to oblok dál, tohle se nám spojí, to je v pohodě, tady to vypadá lépe. Tady úplně v klidu projdem, což je super. A tady to můžeme teda takhle prokopnout. Tohleto teoreticky tady nechat můžem. Bude to takový klaustrofobičtější, ale budiš. Tohle se možná ještě předělám na schůdky, aby to nebylo tak moc klaustrofobický. Co s tímhle s tím? Tady teoreticky nepotřebujeme už tyhle ty schůdky. Takže to já můžu dát pryč. Tady se nám potom vejde spoustu dalších věcí. Takže tady můžeme dát zpátky ty lumy třeba. A ten kotlík. Tak. A tady to takhle zakrajeme, včetně tohohle. A jo, tady jenom takhle teďko prodloužíme toto. Tak. A já bych chtěl totiž nějakým způsobem zachovat tady možnost tohohle z toho. Když tady máme tenhle ten systém, tak v tom případě bychom mohli udělat to, na který úrovni já musím být. Takže já musím být tady a tady. Musím být vlastně half slab nad tím. Takhle musím být, abych tam mohl. OK, v tom případě my z toho uděláme půl blok. Což není problém, tady to osvětlíme. A tady vlastně máme nadále přístup k tomuhle, k tomu všemu. A jo, to je asi relativně úplně v pohodě. A tady to můžu takhle zastavit. Tak, super. Čili tohle to zůstalo funkční a já to můžu možná zastavit i tady takhle sem. Čímž pádem to tady nebude takový ošklivý.
Ok, tak. No a teďko tady máme krásný skutky s přístupem. Takhle můžu tohle z toho oddělat. A tu točku dát třeba sem, aby nám to tady i nadále osvětlovala. Tady to vyřešíme obdobně. Takto, takto. S tím, že to můžeme ještě tady takhle zakrýt, aby jsme tady měli funkční pochozí patro. Já jsem tohle co tady měl odkrytý z toho důvodu, že já jsem tady chodil a sbíral jsem ty dropy. Což teďko ale dělat nemusíme, protože tady už není ten bug na tomhle serveru, že by se to tam zasekávalo. Takže já když otevřu tu páku, tudy, tak to bude v pohodě. Akorát tu páku možná potom přesuneme trošičku jinam, třeba na tenhle ten blok, což by myslím si mělo fungovat úplně v pohodě. Jo, ok. Tak, no a tím pádem ještě tady to můžeme si takhle ušetřit, aby to nebylo takový klaustrofobický tady. Ok. To by šlo. Já to tady jdu ještě jenom tak jako trošku zušlechtit, aby to nevypadalo tak vošklivě. A hned jsem tady zpátky. Vážení přátelé, pojďme tady vybrat něco ze své peněženky. 8 by mohlo stačit, ale uvidíme, zkusíme jich tady nabrat trošku víc, protože já jsem někoho potkal a ten někdo je někdo, koho někdo velice potřebuje. A je to totiž Wandering Trader a Pinky právě skáněla Wandering Trady a tady byl, tady všude seděl a no je tady chuligány, když není vidět, čau. No a já tady od něj koupím zlaté bloky. Jenom 8? Hej, cože? Aha. Tohle jde jenom jednou. Aha, dobře, v tom případě pojďme si koupit, já mám sus hlavu. Pojďme si koupit nějaký další hlavy. A co ještě prodává? Malý čestky? Ok, pojďme si koupit malý čestky. Tohle už sebe nemáme. Malý sticky piston, to asi nepotřebuju. Nautilus shelly, tohle to. Podzol by se nám mohl hodit, ale to nikdo nepotřebuje. No dobré, tak jo, vzhledem k tomu, že on svoje obchody bohužel nedoplňuje, no tak řekl bych, že už ho bohužel nebudeme potřebovat, no. Ale co potřebujeme, je hlava od něj, takže je, oni zakopli, to je zvláštní. No, každopádně, Wandering Trader hlavy jsou pro nás velice cenný a já je využívám. Každopádně, aspoň nějaký tyhle ty zlatý bloky pro Pinky jsme získali, což je fajn a já jsem doufám, že teda, že jich seženeme víc. Ale nevadí. Tak, a proč já jsem šel? Jo, vážení přátelé, mám na vás speciální dotaz. Někam mi zmizel můj redstone shulker. A já vůbec nevím kam. Vůbec nevím, kam jsem ho dal, kam zmizel. Takže, jestli někdo z vás si pamatuje, kde jsem ho nechal, ať už na streamu nebo ve videu, tak když tak mi dejte vědět, protože to potřebuju nutně převelice, protože jsem tam měl všechny redstone, co by se mi teďko hodil. Já tady totiž dělám úpravy, ale já vám ukážu, jak jsem zatím pokročil. Chtěl jsem na to ukázat, až teprve to bude hotový, ale při hledání toho shulkru s redstonem jsem právě narazil na toho Wandering Tradera. No každopádně, Hexpeak. Tak, každopádně jsem to tady předělal takto, tady jsem předělal schody, takže tady nejsou celý bloky, to předtím bylo tady takový intruzivní, čili teď tady máme i opticky více prostoru, to samý tady, takže tady je taky víc prostoru. Na tom byl redstone, takže ten teďko předělávám a tu páku jsem předal takhle sem, čili tím se to dá teďko ovládat, akorát, že mi to nedošáhne tamhle na ten piston, takže z toho důvodu jsem potřeboval ten repeater, který mám v tom Shulker boxu. Počkat, nemáme ho náhodou tady? Nemáme, ale máme tady repeater. Dobře. Tak jo. Takže pojďme to tady jenom takhle někam. Barabim barabom. To by mělo být v pohodě, mělo by to všechno fungovat. A teď už v podstatě jenom tohle co zakryju. Je to tak? Funguje to? Já bych řekl, že jo. Super, tak jo. No a tady jsem to takhle ohraničil. Ještě tady možná dám nějaký potom nějaký fence nebo něco takového, ale znamená to, že tady máme i víc prostoru, což je super. A tady to nebude muset být takovýhle ošklivý, což je taky super. Mě došly slaby, no dobře, nevadí. A zároveň tady bude mít potom víc variabilního prostoru na cokoliv dalšího. A bude to tady vypadat líp, tady máme komůrku na Fortune 3 likvidaci.
příšer, takže to je taky fajnový. No a yes, ok, máme nový hlavy, máme všechno, všechno máme, takže paráda, tohle se hodilo, ty bloky pro Pinky, tak to i potom dám. Hodilo by se mi nějaký místo na hlavy, mimochodem, ale, hej, jednu prosím, tak, ty. A jde se zabíjet, vážní přátelé, jdou se zabíjet tady milí drazí, kteří avkují u Venty jako mesiac. Ne, dobře, to nebudu. Zrovna Moon je hodnej, takže toho tady killovat nebudeme. No a já jsem popravdě ještě ani nikoho nezabil na mineru. Myslím si, že jsem jednou zabil Pinky, protože potřebovala hlavu, nebo já jsem potřeboval vlastně její hlavu, takže z toho důvodu, ale jinak nikoho. Takže tak, dokonce ve statistikách mám napsáno, že jsem nezabil nikoho. Takže netuším, jak to je. Každopádně, já jdu tady pokračovat ještě v tomhletom uspůsobení a pak se s váma uvidím. Tak je vážně, přátelé, máme to tady takhle dodělaný, zahlazený. Tohle to ještě není finální vzhled, ale než se pustíme do toho úložiště tady, já už teda nahrávám poměrně dost dlouho, a nejsem si jistý, jestli dneska stihneme vyřešit ten problém, ale to by mělo být v podstatě relativně jednoduchý. Tam jde o to akorát, že z toho vydáme ty věci. Tak pojďme tady ještě udělat malou změnu. A je to respektive jenom takovej zatím návrh, jak by to mohlo vypadat. A když bychom tady takhle dali tyhle ty stony, tak to jsem je tady. A já bych totiž potřeboval tady vyřešit osvětlení, protože tady pomocí těch torček moc se mi to nelíbí. A zrovna tohle je něco, co tady tak jako trčí. No a mě napadlo, že bych osvětlení vyřešil pomocí tohodle. A s tím, že bychom mohli dát takhle ty rody nad sebe. Ono se to dokonce otáčí tak, jak jsem původně chtěl, takže to je paráda. A můžu si tady někde něco nějak... Třeba tímhle s tím, tak a trošičku pomoct, tady takhle vystoupíme z komfortní zóny, tak a takto. No a teďko, jak to vypadá? Když bychom měli tady takovýhle tyče osvětlovací, to nezní úplně špatně, čili v každém tomhle tom rohu by byla jedna takováhle osvětlovací tyč. Možná potom dodělám nějak design tohohle z toho sloupu, protože nemusí to být takhle dřevěný a nemusí tam být takovýhle mezery. Akorát by to chtělo, aby to bylo tady nahoře takhle plný, jak to tady je, aby tam neprosakovalo nějaký světlo. Ale tenhle ten nápad se mi docela zamlouvá. A dokonce to tady vyřeší i problémy s naší farmou. I když teďko tam máme glowstone, takže by se tam neměli spavnovat. Ale bude to tady osvětlení, nebudou tady takovýhle ošklivý torčky jako doteďka. Takže by to mohlo vypadat docela zajímavě tohleto. Takže já to tady takhle jdu dodělat a hned jsem tady zpátky. Tak je vážím, přátelé, druhý patro máme hotový, stejně tak jako schůdky. A já teď nevím, kde jsem s váma skončil, jestli jsem skončil tím, že jsem ukazoval tady ty tyče, anebo už jsem vám říkal o tom, že tady bude druhý patro, což bude. Tady budou tyhle ty truhly, no a budou samozřejmě pokračovat i nahoru. A aby jsme se dostali k těm horním, no tak jsem tady udělal takovýhle schůdky. No a tady budeme mít dostatek prostoru, bude tady vlastně 3¼ bloku prostor u těch truhel, aby jsme se mohli dobře rozhlídnout, ale zároveň tady zůstane ještě prostor takhle tady. Takže asi takhle, tady jsem to trošičku vylepšil, aby to nevypadalo tak ošklivě, ty schody. No a teď už v podstatě pojďme na ten hlavní záměr dnešního dílu, co vlastně byl. A tady to potom ještě budeme dodělávat nějakým způsobem, ale prozatím by tohle to mělo fungovat úplně s klidem. A potom tady doděláme bedny a tak dále. Ale já tady mám tenhle ten systém udělaný tak, že tady máme vlastně vždycky dvě bedny od těch hodně častých věcí a potom tady máme nějaký na brní a tak dále. A tady mám potom ještě rotten fleshe, nic. A tady mám dvě truhly, kde mám uložené věci. Tohle to je mimochodem rozebraný náš automat na certifikáty. Včetně certifikátu. Takže tak, ale... Tady potom nahoře, tak já jsem tady dával ještě bambusy a sugarcany, takže já to nemám ještě úplně tak jakože dodělaný, tak jak bychom to chtěli, ale tady ve většině věcí je místo, takže pokud nejde o rotten flesh, který já můžu narvat ještě takhle někam sem, asi teoreticky, tak, já mám i tady,
tak bychom mohli do těchto těch věcí dát to z toho dolejška. Takže já si tady jdu udělat ještě nějaký čestky a hned jsem tady zpátky. Tak jo, nějaký čestky tady máme a máme tady i nahoře, takže... takže uděláme jednu věc a to, že já si tady vezmu nějaký rámečky, tady takhle, a označíme ty truhly, co kde bude. Mně se tady typologicky hodí tohleto, Rotten Flesh. Já bych tady mohl předělat, že jo, na Bambus, kterého tady máme poměrně hodně, a Sugarcane, ale vedle toho by byly tyhle ty věci, co dostáváme z Mob Dropu, takže mě to nedává úplně smysl. Takže já si tady vezmu od každého jeden, tady, takto. A pojďme to dát nahoru nad to, protože to budou věci, kam budeme chodit méně často. Takže já to tady označím takto, takto a tady to uděláme, tady bude sugarcane a tady bude bambus. Tak, no a teď to můžeme dávat tady nahoru do těchhle z těch sloupců a tak dále a tak dále. Takže já to vlastně z těchhle z těch truhel asi přendám sem. Tak a teď, když tady máme místo a prostor, tak pojďme vyřešit tohleto. Za prvé musíme tady odsud vyndat všechny tyhle ty věci a já asi začnu tady nahoře, protože jelej. Jo, tohle bude trošku rozbitý, no. Ale aspoň tady, ať tady máme nějaký místo. Tak, ok, ve všech těch čtyřech čestkách je teďko volno. Jo, tady se nám to trošičku začíná hromadit, ale pojďme teďko vzít tady tyhle ty všechny cedulky, co se nám tady tak nějak jakože naposílali. Tady máme 4, tady máme 4 a tady teoreticky, ne, máme jich 12, ok. V tom případě, počkat, ale 4 by měly ještě někde být. Dobře, to jdu dohledat, každopádně ten filtr by měl být, pokud se nepletu, tady. Ne, tady. Jo, tady by měl být ten filtr. Takže já to jdu předělat a hned jsem tady zpátky. Tak jo, vážení přátelé, máme uklizeno, opraveno, filtry už běží, fungují, tady je to teda ještě značně zaplněný a tady se nám to zase nadále plní, takže já tohle potom budu muset ještě opravit. Každopádně nám tady neprochází nic dalšího, co by nemělo, což je paráda. A tím pádem je tohle opraveno, akorát to tady nesmíme nechat dojít do fáze, kdy se nám to tady naplní. V podstatě pro mě by mělo být teďko klíčový, když se tohle naplní, tak to co nejdřív vyprázdnit. Máme tady potom ještě přepadovou tuhletu komoru, kdyby náhodou, ale jakmile je tohle plný, to je signál, že to mám mít vyklidit. Takže to je tak jako do příště. A tím pádem tohle je opravený, no a my tyhle ty věci, co jsme nazbírali, můžeme teďko odnést nahoru. Ježíš, mi se to tady docela líbí, jak to tady je zase změněný, pozměněný a tak dále. Tady vyházíme tyhle ty věci, tady vyházíme nějaký ledrový věci. No a tady vyházíme chainmailový věci. Takže tak, no a luky nikdo nechce, takže ty vyházíme tady do našeho odpadkového koše. Tak, tak, tak. Akorát tenhle ten asi ještě ostrouhám pro nějaký XPčka, nebo víte co? Asi ani ne. Takže tak, takže jo, tohle je teďko tady naše novinka. Takhle to tady předělaný, líbí se mi to. Ještě budu předělávat určitě tenhle ten sloup, jak jsem říkal, buď z něj udělám úplně tlustej plnej sloup bez děr a tak dále. Mně se tady líbilo, že jsem viděl, jak tam padají ty monstra, ale asi to úplně jakoby nepotřebuju. No a jo, tady je to taky nový. Do budoucna mám určitě v plánu především vyklidit tyhle ty shulker boxy a udělat, rozšířit tady ještě tuhle tu stěnu o nějaký úložiště. Lépe řečeno barely, jako tomu je tady naproti tyhle stěně, čím si vyklidíme tuhle tu stěnu a budeme tady moct s tím trošičku víc pracovat, nejenom s touhle mapou a tak dále. Takže jo, to nás čeká do budoucna. Ale pro dnešek jsme s tím, myslím si, docela hezky pohnuli, takže doufám, že se vám dnešní díl líbil a jo, to je ode mě pro dnešek všechno, mějte se krásně, budu rád za like, popřípadně nějaký hezký komentář a budu rád, když dorazíte dneska zase na stream od 7 hodin na YouTube večer. V den vydání tohohle videa, ale však víte, že streamujeme pravidelně každý pondělí, středu a pátek od 7 hodin na YouTube a od 9 hodin na Twitchi večer. Takže jo, mějte se krásně, já se s vámi prohozím loučím. Dejte mi vědět, co si myslíte o změnách. A prozatím, čau čau.